Vedení města bilancovalo na poslední letošní tiskové konferenci právě končící rok z pohledu podstatných kroků, které se podařilo uskutečnit. V každé z jednotlivých oblastí stojí za zmínku celá řada věcí, které se povedlo dotáhnout do konce, i když mnoho práce bude i v roce 2020. Když se podíváte, kolik se toho uděje, tak je těžko vybrat jednu věc. Já jsem teda rozhodně rád, že se začalo s výstavbou parkovacího domu v nemocnici, protože to by mělo řešit tu lokalitu, nejenom nemocnice, ale i bydlící v té lokalitě do budoucna. Takže doufejme, že vše bude v pořádku a probíhá v pořádku a příští září, případně říjence, těch 650 parkovacích míst tam vznikne. Pak jsem rád za projekty, na který si třeba lidi nešáhnou, tady to jsou věci, že kolem toho projíždíte a tak dále, že tady připravujeme poměrně důležité studie, které se zabývají ať už životním prostředím nebo nějakou mobilitou do budoucna tady toho města, takže za to jsem rád a jsou takové ty věci, které, na kterých se dospracuje, akorát se o nich neví. Daří se nám získávat prostě peníze, ať už z Evropy nebo z nějakých programů, které jsou dotační tady v České republice, tady spolupráce s nadačním fondem Škoda Auto, a to jsou věci, které si myslím, že jsou v České republice neopakovatelné a svědčí o tom i nějaká pozvánka do Bruselu, kde od nás ti nazbírat nějaké ty zkušenosti, které my tady s tou spoluprací, ať už s krajem, s nadačním fondem Škoda, nemocnicí máme, takže to jsou věci, které mi udělali radost a v budoucnu z toho budou vypadávat ty věci, na které si lidi šáhnou v podobě nějakých realizovaných projektů. Tak těch akcí byla celá řada, mohu jmenovat třeba dostavu a otevření nové mateřské školky na Michalovicích, kterou jsme otevřeli, naplnili jsme dvě třídy. Věřím, že po zápisu příští rok tu školku úplně naplníme. V současné době je výstavbě další nová mateřská školka na Sídlišti, kterou bychom měli otevírat v únoru. Takže to je z těch velkých investičních věcí a pro ten příští rok chystáme samozřejmě řadu dalších věcí. Mohu jmenovat třeba nástavbu nových učeben na 5. základní škole, kompletní rekonstrukce mateřské školy Sluníčko, zateplení mateřské školy Čtyřlístek a tak dále bych mohl pokračovat. Takže opravdu těch takových tvrdých investičních projektů máme pro příští rok naplánováno řadu. Povedlo se spoustu věcí, ať drobných, které třeba ani nejsou vidět, co se týká různých administrativ, ale takové větší, kdy byla navázaná lepší, větší spolupráce se všemi organizacemi, kteří poskytují sociální péči, sociální poradenství nebo pomoc. Společně se jí setkáváme. Potom to jsou takové ty investiční záležitosti, kdy bude teď podaná dotace na nástavbu u domu seniorů, kde vznikne dům zvláštního režimu, asi 18 lůžek pro lidi s různými demencemi. V letošním roce se nám podařilo ještě i s Laxusem obnovit terénní práci jako po městě. Pokračuje nám senior taxi, bohužel ale už jenom s jednou firmou, a to je Central Taxi. No a těchto těch záležitostí je víc, máme ošetřený i umisťování do DPS, aby bylo rychlejší, aby nenastala jako větší prodleva. No, všechny projekty malé se Škoda Auto, tak jsme vyčerpali. Samozřejmě vždycky u každého jsme jim i za to poděkovali, protože to je velmi jako důležité si vážit i těla těch financí. A máme připravených více jak 12 projektů v sociální oblasti na rok 2020. Určitě chceme u DPSky Sadová udělat volnočas pro seniory, který tam chybí, a rozšíří se volnočas i u penzionu na Radouči. V současné době se investuje každý rok asi 350 až 500 milionů. Například bezpečnost ve městě zůstává klíčovým tématem i pro příští rok.